Takže čusté, moje jméno je CZ2DS a jsem dnešního videa. Dneska tady máme takový československý speciál. Myšlím jakože tak, že české a slovenské vagóny, tady červená hydra samozřejmě. Nebo taky se to dá pochopit jakože speciál za 200 odběratelů, 250 odběratelů, 300 odběratelů a 400 odběratelů, protože žádné takové speciály jsem bohužel nedělal. Tak pojďme si projít naši krásnou soupravu. Jdeme z Hlubova, do Skrochové do Slezsku, ne do Brna, jak se to myslí. Takže začínáme tady samozřejmě červenou hydrou, tady český vagón, směrem do Skrochové do Slezsku, že jo? Měl jsem se chtěl se dát opravovat, OK, počkat. Ještě lepší. Takže mám tady, nás dáme do slovenský vagón. Tady myslím, že je za prý v dnešní době, tenhle taky prý vagon, taky slovenský. Tady prý vagon tentokrát v českých barvách, české dráhy. Ten se vagon v českém a slovenském provedení. Samozřejmě se zbude nesl dej odběr. Já si kámo! Jako fakt! Výborně. Tohle fakt naštve. OK. Nedělám teda texty ani a... A hlavně doufám, že vlak mám stejný, protože si vůbec nepamatuju, jak jsem ho udělal. Každopádně bych ale už jel. Tak, krása. Nice. Pojďme se tady prohlédnout teda takto. Tady vidíme, že vlak je docela vyvážený podle mě, tak jeden, dva, tři, čtyři český a jedna a tři slovenský. Ale zase hydra je červená, takže to můžeme nazvat, že oboje. Jako tahle soupra se docela líbí. To je hezké. Jo, zase ty lagy to prosím. Děje se vám občas, že nevíte, co hrát za hru v Robloxu a chcete hrát něco krátkého, zahrajte si moji hru. Hra je o tom, že když umřete, tak vás hra kikne. Což zní jako, že no tak to bude nuda, ale to náhodou strašná zábava, můžete tam mít i Game Pass, takže pokud mě už podporujete lajkem, odběrem, nějakými komentáři, třeba i sdílením nějakým kamarádům, ale chcete mě podpořit ještě, nyní mě můžete peněžně podpořit, Game Pass stojí 25 Robuxů a dává vám momentálně speciální chat tag, ale s tím, že tam ještě v budoucnu bude update, který něco přidá v JPčku, takže asi tak, doufám, že se vám hra bude líbit. Tohle je pořádná souprava, hezky první třída tam je. To je něco, co... Je tam určitě ty, mám takový pocit, že... Jo, štěpetovní, je tam už měl být, tak... Radši bych byl připravený to malovat. Tak, veďme tam za zatáčkou. Tuhle trasu jsem už strašně dlouho nejel, třeba tak vůbec netuším. Jo, to už mi dohlásí, že přijíš, že musím pitovat. Tak pomalinku budu zpomalovat, možná bych zpomaloval i méně trochu. Tak a už tady přijíždíme k nástupišti. Snad se ten vlak semka vyjde. A měl by snad ne. Teď to na questy. Vyzbíjel covid do civilí. Jo, jako pes, kámo. Tak tohle bude hodně zvláštní, kámo, quest třeba plnit. Co člověk může přestoupit, ale se to bude cool. A já jenom moc pomalu. A tak ještě kousíček tady, ale když bych se teď vypsal předem. To se vejdu. Jo, tak to
Tyjo, sakra. To jsem trošku nevypočítal. Snad to, jo, pohlužím to, co je. Doufám. Nevěřím tomu. Tak, každopádně to je docela mrtvý, jako. Že jako je docela dost lidí, ale moc lidí jako nehraje, jako nepotkává. Třeba to všichni cestující, to by bylo cool, ale to by bylo hodně cool. A už bych radši rychle frčel, ale rychle nastupujte. 50-40 minut, tak mi to ještě nekyklo teďka uprostřed videa. Tak Anika, co nejrychleji radši. Ale jo, asi to. Ano, jistota je jistota. Tak. 2 minuty na další signál. To není vůbec dobrý. Nedá se to. Já jsem to měl ty slovenské mantinovi takhle, až na tenhle, mají bílou střechu hezky. A ty český zase takovou modrou. Jediná tady červená hydra si to nepatří, no. Jo, hej. Tahle řeka je nová, ne? Tu přidávali asi teďka z Polska, bez nepamatuju, že by bylo to takhle cool. Se budu muset podat na nějaká své starší videa asi. A tamhle bude ta chvilkostovka, tak bych možná nezrychloval úplně nejvíce. No, ještě 140 metrů. To mě jenom mrzí, že úplně s hydrou nedojezdí ty rychlíky. Já mám takový pocit, že jezdí na rychlíkách i hydry, někde minimálně. Nevím moc tak kde, ale vím, že jsem to už podle mě jednu minimálně na rychlíku viděl. Proč měl upozornění na rychlost, to bylo docela cool, ale... Se mi nelíbí, jak mě upozornění na rychlost, ale to je jedno. Asi nemá smysl řešit. Pak štve to upozorňování tady na rychlost. Možná to jako, že se blížíme do stanice, ale... To je ještě daleko přece jenom. Tě, to je... Kamu, jak je možná vlak je takhle dlouhej? 1, 2, 3, 4, 5... Je jenom 6 vagónů. Jsem nezačal si spočítat, jestli jich není více, protože tomu nevěřím. No to je možná bude tím, jak ty barvy, tak... Je to také kontrastní. Já jsem nějakých 100 metrů a je nástupiště. Co to tady mě dělá legraci, to je teprve začátek nástupiště asi, protože... No tady nic nevidím ještě. Tak měl bych jak přijíždět o kousíček. Joha! Tahle kolej to je takhle ukončená, jasan, jasan. OK. Napadá mě, že se teďka podle mě hydrou nedá už jezdit na lokálce, když jsem zapínal hru. Nevím, to určitě zkontroluji. To se zajímavá úvaha, jako. Podpřítil bych, ale jo, už jsou tady všichni na nás opiště. Holky však někde nebude mít střechu, no. To není můj problém zase. No a jdem udat poslední kontrolu vlaku. Nice. Nezůstal tady někdo. Mám takový pocit, že ne zatím. OK. Budu věřit, že ne. Mám zajímat jeden poslední vagon, jestli je to slovenský obrázky nějak český. To je tady líčka. No jo, to asi to asi nevím. Tak, vyplnila taky. 4802 coinů, to není vůbec špatný. Tak každopádně toto je všechno pro tohle video. Budu rád za každý like, odběr, sdílením kamarádů. Případně za to, že když si zahrajete moji hru a uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau.